Děkuji, pane místopředsedo. Vážená paní ministryně, dámy a pánové, no, já jsem, když jsem měl projev k vyslovení důvěry této vládě, tak jsem řekl, že to je svátek demokracie, tak já bych to zopakoval, že dneska je to také svátek demokracie. Každý pod tím teda vidí něco trochu jiného, ale já si myslím, že to do té parlamentní demokracie patří. Stejně tak, jako se stala taková zvláštní věc, že včera měl narozeniny současný premiér, kterému přeju všechno nejlepší, dneska má narozeniny bývalý premiér, kterému přeju všechno nejlepší a oba dva mohou poděkovat paní předsedkyni sněmovny, že jim dala takový dárek, že tady trávíme na jejich narozeniny už asi kolik, 16 hodin nebo kolik času v poslanecké sněmovně. Já jenom na začátek, než se do toho pustím, takovou trochu statistiku. Až se zas někdo mě v nejmenované televizi, nejmenovaný redaktor bude ptát, proč to trvá všechno tak dlouho a něco o obstrukcích a podobně. Tak doposud hovořilo 13, vlastně kolega Šalamoun, pan ministr dvakrát, takže 14 koaličních politiků, 5 opozičních s přednostním právem a já jsem třetí obyčejný poslanec, takže 14-8, když už jsme u toho. Já tím neříkám, že ministři nemají mluvit, naopak, ať hovoří, ale ať pak nikdo zítra neříká, že to bylo tak dlouhé, protože my jsme něco zdržovali. Jo? To znamená, ano, 32 přihlášených, ale doposud tady hovořili především ministři této vlády v poměru 14-8. Ten osmý jsem já. A při této příležitosti tady přečtu tweet Mariana Jurečky, který k tomuto něco napsal, tak vystoupení náčelníka Velká Huba, který si vzal slovo první, máme za sebou, ale přijdou další, co chtějí vyhrát alespoň náčelníkovo stračí péro v soutěži opoziční žvanírna a kategorii, kdo lépe zvládne přečíst nachystaný text. Před chvilkou Marek Výborný to vlastně zopakoval trochu jinými slovy, že kdo psal text Karlu Raisovi, mému kolegovi. Já, dámy a pánové, tomu nerozumím, tomu vašemu přístupu, že máme nachystaný nějaký text. Já jsem teda tady zatím zaznamenal, že poslední tři ministři tady četli, ani neměli nějaký zrakový kontakt s posluchači, tak by mě zajímalo, jak by to teda hodnotil Marian Jurečka, jestli byl teda lepší čtený text ministra průmyslu, ministra zemědělství nebo ministryně životního prostředí, kde, jak jste viděli, tak ministr zemědělství přečetl ten nachystaný text a když tam pak padly ty odborné otázky, tak zmizel a už tady není. Věci tady má, takže předpokládám, že je někde po budově. Tak tolik asi o tom přichystaném textu. Mně to přijde úplně zbytečný. My to neříkáme, vy to říkáte furt a 5 minut poté, co to napíšete na tweet, tak tady přijde ministr, kouká tady do toho, čte to a na odpovědi. A odpovědi si od něj žádné nedočkáme. Za něj reagují poslanci. Já mám jeden zřejmý důvod pro vyslovení nedůvěry, který řeknu ještě před tím tématem, který jsem já nazval jak jinak dvojí metr. Je tu osoba, která by ve veřejném prostoru být neměla, což je šéf rozvědky, a je tu naopak osoba, která by ve veřejném prostoru být měla velmi intenzivně, což je v současné situaci cen energie ministr průmyslu. No a situace je taková, že bych skoro řekl, že ten reálný stav je opačný. O šéfově rozvědky čteme dnes a denně a pan ministr Síkela nekoná, nevysvětluje, když jde do médií, tak většinou, ne vždycky, abyste mě nechytali za slovo, tak chodí bez oponenta a pak tady řekl, jak jsem si napsal přesně, že si pana Havlíčka zase povodí.
Tak já se těším, až pan ministr zase půjde teda do nějakého duelu, protože když tam je pak sám, tak je to samozřejmě úplně jiná situace. A tohle to je pro mě úplně základní. Ten člověk, který by měl být teďka v těch médiích, měl by to vysvětlovat, měl by ukazovat nějakou vizi této vlády v oblasti právě té energetiky. My jsme se tady o tom bavili už na těch faktických poznámkách. Tak prostě moc nevystupuje, říká, že to je všechno připravené. Já jsem ho tady několikrát interpeloval a ty odpovědi byly úplně stejně čtené jako dneska ten projev. A já říkám a tvrdím a říkám to dopředu, že to, co se nám teďka podařilo, to znamená snížit ten počet exekucí díky té kultivace toho prostředí, ať už milostivým létem, který včera zahájil své druhé pokračování, nebo dalšími pozměňovacími návrhy, tak se to velmi snadno může obrátit a ten počet lidí v exekuci se bude zpátky stoupat, čistě proto, že ti lidé prostě nebudou mít na svoje základní, jak by se řeklo, mandatorní, povinné výdaje rodinného rozpočtu. Já tady nebudu dlouze, protože už jsme si to, já jsem si tady proškrtal, mohl bych to mít nadlouho, ale nebudu tady dlouze hovořit o těch receptech, o těch opatřeních, jak jsme se tady bavili o budoucnosti lipské burzy, obchodování s emisními povolenkami, dlouhodobým kontraktem, nějakých daňových opatřeních, zastropování cen a podobně. Tady na tomhle místě bych spíš tedy pozval zájemce pana ministra Síkelu, že mu to někdo vyřídí na konferenci k této věci, kterou bych rád jako předseda podvýboru pro ochranu spotřebitele zorganizoval na 21. září tohoto roku, protože se na to lidé prostě ptají a jsou v určité deziluzi. S tím souvisí téma, které také spadá pod MPO, zcela jednoznačně, a to je ochrana spotřebitele. Je to taková popelka. A vy víte, že já jsem tady při jednání o rozpočtu varoval, že změnou zákona o elektronických komunikacích a energetického zákona se zvýší tlak na ERÚ a na ČTU, a to se také děje. Ale zároveň vaše vláda snížila těmto institucím rozpočet. Takže my všichni, co chodíme do televize, já jsem naposled byl s panem místopředsedou Skopečkem, říkáme, dámy a pánové, když vám přijde nějaké vyúčtování anebo nové zálohy, i přesto, že máte zafixovanou cenu a oni vám přijdou vyšší, tak se obraťte na ERÚ. No, oni se můžou obrátit, ale tam ty kapacity také narážejí na nějaké svoje limity. A já jsem to říkal už při projednávání rozpočtu, už při projednávání důvěry vládě. Takže to není tak, že bych byl generál po bitvě. A uvidíte, a ono to bude mít nějaký doběh. Ta základní výmluva této vlády je, že ta předchozí vláda zadlužila tu zemi tak, že vy nemůžete dělat nic, nebo skoro nic. A já se neustále ve všech těch debatách televizních ptám, v čem konkrétně. Tak jsem říkal, co se teda v tom minulém volebním období stalo. Byly to ty kompenzace, které jsme tady přijímali. No jo, ale ty kompenzace jste vy jako tehdy opozice chtěli, aby byly vyšší, aby trvaly déle, aby byly pro větší množství lidí, firem. Protože kdyby se to přijalo, tak by ten schodek byl ještě větší. Co tam máme dál? Zrušení hrubé mzdy. No tak to by bylo ale dobré si přiznat, kdo pro to všechno hlasoval. Já se k tomu hrdě hlásím. Ale bylo proto i ODS, a teďka nevím, jestli ještě SPD nebo někdo další. Zvýšení platů zaměstnanců ve veřejném sektoru. Učitelé, zdravotníci, policisté. No tak to máte v programu i vy a konec konců vy teďka také zvyšujete ty platy. To snad přece taky není špatně. Protože kdyby se to mimochodem tohle to všechno nestalo kumulativně, to zrušení superhrubé mzdy, zvýšení platů, tak by někteří lidé a rodiny narazili na ten svůj limit, na ten svůj strop rodinného rozpočtu už nyní. Já jsem se schválně díval na ten svůj projev, který jsem měl k vyslovení důvěry vládě, protože, jak víte, chci, aby člověk byl konzistentní. A já se o to pokusím, ale nedá mi to moc práce, protože člověk je konzistentní. Já jsem tam tenkrát psal,
o tom, že vás spojil antibabiš, protože tam žádný obsah nebyl. Uplynulo 8 měsíců a všichni ministři v těch projevech to tam měli znovu. Takže jsme dál a dál od těch voleb a vy to tam opakujete. A ty obsahové věci tady nejsou, protože se na nich lišíte a to, na tom se nic nezměnilo. Zavedení eura, ano, ne, zvýšení, snížení daní. Dokonce se lišíte i v takových předkladech, jako je manželství pro všechny, to znamená takové ty společenské věci. Pokud jde o personálie, i tam jsem o tom já hovořil a na tom se nic nezměnilo a tady už nastává ten můj dvojí metr, jestli si to umíte představit. Mám tím na mysli třeba politické náměstky, zejména z řad Pirátů, kteří byli překroužkováni, takže se nedostali do poslanecké sněmovny. No jo, ale to přece není ta personální politika, aby byste byli první, kdo byste nám to vyčetli. Protože oni, kdyby překroužkováni nebyli, tak by tady seděli, byli by v poslanecké sněmovně. Tím, že byli a nedostali se sem, tak se stali náměstky. To znamená, to přece není ta personální, to není to personální zázemí. Tak já tady říkám, jenom aby jako jsme měřili všem stejným metrem. Stejně tak jako ty podivné odchody, které byste nám také neodpustili, kdyby se staly za nás. Policejní prezident Jan Švejdar po rozhovoru s Vítem Rakušanem, který ještě nebyl v té chvíli ministrem, nebo šéf Lesů České republiky Josef Vojáček, který byl odvolán tenkrát ministrem Jurečkou, který pouze byl pověřen dočasně řídit ministerstvo zemědělství, stejně tak jako 4 dny po setkání s ministrem spravedlnosti odešel vrchní státní zástupce Ivo Ištván. To jsou všechno příklady toho, zkuste na to nahlížet, kdyby se to stalo za nás. Jestli byste pokrčili rameny, šli byste dál. Profesionální řízení jste slibovali jako změnu, zlepšení. Tady připomenu váš neustálý boj proti plošným opatřením, takzvaným, abyste se komplikovaně a složitě dostali stejně ke kvázi plošnému opatření. A teďka narážím na ten 5000 příspěvek na dítě. Kdybyste to nejprve schválili do výše milionů v čistém, abyste pak dostali kritiku i vlastně z vlastních řad, že to je příliš plošné, pak se to proměnilo do milionů výše v hrubém. Citace Marian Jurečka. Pomoc rodinám se bude týkat těch, jejichž příjem je do 1 milionu korun hrubého. Na tiskové konferenci jsem sdělil nepřesnost, za kterou se omlouvám. Nechci se vymlouvat, v poznámkách jsem měl i jiné varianty, které se odvíjely od čistého příjmu, ale přehlédl jsem je. Děkuji za pochopení. Říkal ale 4 dny po té tiskové konferenci a zároveň v momentě, kdy ještě na webu MPSV byla ta varianta, že to je v čistém. To jenom tolik, když jste nám vyčítali tu nesrozumitelnou komunikaci kolem covidu. Stejně tak je to u příspěvku na bydlení. Abyste viděli, jak já si autenticky připravuju ten příspěvek, tak to, co tady přečtu, mi přišel mail v reakci na projev tady pana premiéra právě ve vztahu k tomu příspěvku na bydlení. Citace z mailu. Všude se lidi pobízejí, aby se nebáli o příspěvek na bydlení žádat. Ale jak mají ten další nápor chudinky pracovnice míněno úřadu práce zvládat, když už v současnosti nestíhají? A nápor bude. Lidem teprve nyní začínají přicházet nové rozpisy záloh. U mne se třeba od 1.8. změnily zálohy na energie na dvojnásobek. Přetíženým pracovnicím není možno nic vyčítat a z čehokoliv je vinit. Stačí se podívat na web úřadu práce do kolonky volná místa. Práce jim přibývá, pracovníci z UP bych odhadoval, že spíše odcházejí. Naštěstí mám finanční rezervu na platby na cca měsíc. Pro nejhorší nouzi konto korent, to už jsme u úvěru. To už jsme u zadlužování člověka na pravidelné platby. Myslím, že lidé, kteří příspěvek na bydlení nemají ještě zkušenost a spolehnou se na něj, aniž by měli nějaký ten minimální finanční polštář, budou velmi zklamáni nad sliby vlády a s jejich deštníkem asi hezky promoknou. To je autentická reakce divačky. Energetický úsporný tarif. O tom také tady hovoříme docela dlouhou dobu. A v zásadě není do dneška jasné, jakou bude mít podobu. Provázelo to celou řadu zmatků a různých čísel.
Jednou to bylo 15 tisíc, 30 tisíc, 16 tisíc, 12, do konce roku 2, 5 tisíc, různě se to měnilo. A zase to tady říkám na přetřes toho, jak předchozí vláda byla kritizovaná v době covidu. Já vám tady připomenu dotaz, který jsem měl při programovém prohlášení vlády, aby bylo vidět, že člověk některé věci prostě řešil už tehdy. A neříká je teď, jako, a říkám to už podruhé, jako generál po bitvě. Já jsem se ptal tenkrát. Vy máte v programovém prohlášení vlády Green Deal, je pro nás příležitost. A já jsem se ptal, jak se to projevuje, že nebudeme bojovat za náš energetický mix? Odpověď jsem tenkrát nedostal. A ono se to teďka docela krásně naplňuje. Já tam nevidím tu energii v tom bojovat za ten náš energetický mix, protože každá ta země má to postavení úplně jiné a my máme v tomhle tom určitá specifika. Z hlediska závislosti na plynu, který když bude nedostatek, tak nás může vrhnout do energetické chudoby, ale stejně tak nás může vrhnout do energetické chudoby i to, čeho máme přebytek, což je elektřina v momentě, kdy ta cena se bude vyvíjet tak, jak se vyvíjí. Když se podívám na některé věci, které bych mohl zařadit do té kolonky dvojí metr, kdybych chtěl být vtipný, tak bych řekl dozimetr, nebo možná teďka v reakci na současnou situaci dvojí svetr, tak začnu tím, co slyšíme dost často, a já taky, populismus. Vždycky, když člověk přijde s nějakým návrhem, tak že je populista. Populismus. A to se zejména směřovalo k návrhům hnutí ANO. Samozřejmě, že všechny návrhy této vlády populistické nejsou. To myslím trochu sarkasticky. Takže já se tady pomohu opět citací, ne mou, abyste neřekli, ale přímo Miroslava Kalouska, který to napsal, si myslím, docela trefně. Chápu všechny demokraty, kteří chtějí odpouštět svým favoritům, to je míněno teďka pětikoalice, populismus proto, aby se nevrátili populisté. Mám ale jednu otázku. Když budou demokraté usilovně soutěžit s populisty z populismu, jak je začas od sebe rozeznáme? Já si myslím, že byste si tyhle věci měli přečíst. Vy jste slibovali, že zatočíte z byrokraty, z úředníky, že se sníží počet úředníků. Tak já tady znova zopakuju to, co jsem řekl při vyslovování důvěry a co se v zásadě nezměnilo. Za předchozí vlády na úřadu vlády se snížil počet úředníků o nějakých 250, za současné vlády naopak narostl 84. Předchozí vláda měla počet členů 15, současná 18, takže se nevejdou do této řady. Takže pan ministr Šalomoun, který dneska mluvil dvakrát, tak musí sedět o patro výš. Nejde o tu absolutní částku, to se s váma, jsem se nikdy nepřel, jde o nějaký symbol nebo princip, nebo abyste mi rozuměli ve vašem slovníku, je to nějaký signál do společnosti, který byl v lednu a teď ten signál je ještě silnější pro tu společnost v této chvíli. Vy jste říkali vždycky, že se budete chovat jinak, že nebudete válcovat opozici. O nějakém poměrném zastoupení, já jsem slyšel, že jste to neříkali. Jo? Aha, tak dobře, tak dobré přiznání. Takže pan kolega Bělobrádek přiznal, že to neříkali, takže válcovat opozici budou. Tak to je dobré vědět. Poměrné zastoupení 5-2 ve vedení sněmovny, nad tím už jsem mávl rukou. Ale v tom mezidobí, co já si pamatuju, tak nebyla schválená jediná mimořádná schůze, kterou my jsme svolali. Dokonce i s jednotlivými body máte problém. Vy třeba moje snaha tady zařadit novelu živnostenského zákona z dílny zastupitelstva hlavního města Prahy, to není moje záležitost, kterou jsem tady už navrhl 7krát. Ale já jsem si povšiml, že bohužel koaliční poslanci nejsou schopni překročit svůj stín a nehlasují, ani když my chceme, aby nějaký zákon se projednal i v nějakém jiném výboru, než ten, který je předložen organizačním výborem. I takováhle drobnost.
Budiž důkazem, že Jakub Michálek, který byl se mnou v televizním pořadu v nedělní Partii, sám přiznal, že když byl předtím v opozici, tak jednal s ministry a opozice jednala s ministry, navrhovali, měli nějaké návrhy, ty ministři je vyslyšeli, ne vždycky to skončilo souhlasem, ale ta interakce tam byla. Problém je, že my teďka s ministry nejednáme, protože oni s náma nemluví. A není to o tom, že bychom neměli ty návrhy zákonů. A já to tady zopakuju znova. Když se podívejte na sněmovní tisk 184, novela zákona o DPH, sněmovní tisk 153 o podporovaných zdrojích energie. To jsou příklady. Sněmovní tisk 154 o podmínkách obchodování s povolenkami na emise skleníkových plynů. To jsou jenom příklady z těch věcí, které se týkají tématiky energií. Jsou tam, jsou to návrhy, můžete s nimi nesouhlasit, ale rozhodně nemůžete říct, že žádné návrhy nemáme. To fakt jako říct nemůžete. To znamená, my ty návrhy máme, vy s náma nejednáte, ale pak nám vyčítáte, že vy jako opozice jste s ministry jednali. Tak to já fakt jako nevím, jak z tohohle vyjít. Když se podíváme na nejdůležitější zákon roku, státní rozpočet, tak já bych taková podkapitola, státní rozpočet a nepravdivé údaje, nebo nepřesné údaje. Pamatujete si, jak minulá vláda, ta předchozí, zařadila do státního rozpočtu výnos 2 miliardy za digitální daň, která ovšem ještě v té chvíli nebyla schválena, byla tady ve druhém čtení, jestli si vzpomínám. Tak jsme za to dostali hrozný CRS. Teď vy jste v březnu schválili rozpočet, kde jste počítali se 14 miliardama, který vemete zdravotním pojišťovnám, a který jsme schválili minulý týden. 2 miliardy, 14 miliard. Tam to ani nebylo v poslanecké sněmovně, v momentě, kdy jste tady proto hlasovali ve státním rozpočtu, v zákoně o státním rozpočtu. Nezlobte se na mě. Schodek rozpočtu. Další téma. Vůči nám jste si nebrali servítky, covid, ne covid. O těch kompenzacích jsem tady mluvil. Ale teďka je najednou situace jiná. A já si zase pomohu citací někoho jiného, tentokrát ekonoma člena TOP 09 Radovana Vávry. Pokud bude válka dlouhá, bude mít ekonomické následky i u nás. Prosím, nechme vládu situaci skutečně řešit i za cenu vysokých rozpočtových schodků. Jednota národa se nesmí rozpadnout na účtech na elektřinu. Máte pocit, že to je citace ze srpna července, nikoliv 6. března 2022? To nikdo nemohl tušit, že to takhle bude se vyvíjet. Už tenkrát vám to pan kolega tohleto radil. Poslední příklad, pokud jde o rozpočet, je, že opozice loni chtěla škrtnout 80 miliard a měla připravený speciální pozměňovací návrh, který tady byl v systému. Vy, když jste teďka chtěli šetřit a předělávali jste státní rozpočet, takže jste vrhli tu zemi do provizoria rozpočtového, což zrovna v této době citlivé není zrovna šťastné, tak jste to klidně mohli oprášit. A udělali jste to? To je řečnická otázka. No, neudělali. A férově to tady pan ministr financí Stanjura přiznal a potom někde v debatě v televizi, že ODS to chtěla a koaliční partneři nikoliv. To znamená, když jste byli v opozici, tak to tady lítalo. A když už jste převzali tu zodpovědnost, tak jste svůj vlastní pozměňovací návrh nevzali. Takže tolik k dvojímu metru, když to takhle řeknu, kolem rozpočtu. O obstrukcích já se bavit nebudu, to je neustále dokola. Dřív to bylo popsáno jako obrana demokracie, teďka jako její ohrožení. To je vidět tak jako krásný pohled na tu a samou věc. Já osobně jsem myslel, že dneska skončíme do 1-2 hodin, nestalo se, to se nedá nic dělat, jak jsem řekl, je to svátek demokracie. Pojďme se podívat na další věc, která je velmi důležitá a ovlivňovala život lidí v této zemi. Nouzový stav. Když se to dělalo během covidu za předchozí vlády, tak opozice na té vládě nenechala nic suchou. A vy si pamatujete, že se tady licitovalo o každý jeden jediný den.
30 ne, 20 možná, 18, 16 dnů, pamatujete si na to. Teď současná vláda navrhla, pak i rozhodla o prodloužení o rekordních 58 dní. A ještě nám přes média vzkazovala, že byli ministři, kteří chtěli dokonce 90. Tak ať jsme rádi za těch 58. Opět citace, aby to bylo srovnatelné, autentické, abyste si nemysleli, že si něco vymýšlím. Petr Fiala po prvním prodloužení nouzového stavu, to znamená jsme někdy v roce 2020, po měsíci, to znamená po prvním měsíci, je konečně čas, aby se ta překotnost začala vyvažovat jasným plánem, jak dál. A dokonce jsme u toho poslouchali, že máme být zticha. Ale období této tolerance končí. Končí období, kdy vláda dostala od nás svého druhu biankošek. Toto byla reakce po první nouzový stav, když jsem ten covid čerstvě přišel. A teďka citace Markety Pekarové Adamové k současnému prodloužení nouzového stavu. Protože se nouzový stav netýká českých občanů, tak je zbytečná debata každých 30 dnů. Nebudeme se vysilovat politickou debatou. To jsou různé pohledy. Já jsem vám tady ukázal pohled na rozpočet, v tomhle případě pohled na nouzový stav, jak se velmi rychle promění ten váš úhel pohledu, když se vám změní ta role. Podívejme se na další velké téma, které trápí lidi, nebo možná teďka lidi méně, protože to jim ty účty nezaplatí. Ale trápí je to vnitřně. A to je počátek cenzury, cenzurování. Tady vznikl i speciální úřad, speciální institut. Filip Rožánek, který se tomu tématu věnuje, v Hospodářských novinách mu vyšel krásný článek s titulkem Blokování už bychom měli, teď ještě ten zákon. Vy totiž nemáte zákon, furt něco omezujete, ale vlastně tam není ten obsah. A zase si pomohu citací, kolegyně, kolegové, jednoho z vás. Ivan Bartoš, 25. dubna 2016, to mi poslali občané, voliči, takže oni to sledují, napsal, napište senátorům, nelíbí se vám, že by mohlo ministerstvo Andreje Babiše rozhodovat o tom, na jakou stránku se dostanete a na jakou ne? Myslíte si, že právo na informace patří mezi základní pilíře demokracie? Souhlasíte s tvrzením, že odpovědnost za obsah má ten, kdo jej vytváří, nikoli ten, kdo jej přenáší? Dejte zákonodárcům najevo svůj postoj k jejich cenzurním snahám podpisem. Jakmile blokování stránek začne, těžko už někdo získá přehled nad tím, co a proč je blokováno. Nyní však máme šanci Senát přesvědčit a návratu totálních praktik na našem území zamezit. Tak, to říkal. A teď se podívejte, co se děje dnes. S tím souvisí ta vybídka doslova k udávání. Ještě před časem, v tomhle tom případě ODS, se rozčilovala ve vztahu k EET. EET nás vrací do dob udavačských, bude vyvolávat v lidech ty nejhorší vlastnosti. Zrušme ho dříve, než bude pozdě. A najednou udavačství se očividně vyvíjí, takže si přečteme na stránkách braňmečesko.cz. Nahlásit dezinformace není práskačství. Možná ti není příjemné někoho nahlašovat, uvědom si ale, že lži ve veřejném prostoru jsou nebezpečné. Na dezinformace upozorní standardním způsobem na dané sociální síti, trestné činy, neváhej nahlásit policii České republiky. No jo, ale on nikdo neřekl, co je to ta dezinformace. Tady běží ten vtip, že rozdíl mezi dezinformací a pravdou je rok. Bohužel v některých případech je to tak. Kdo to určí? Kolikrát se stalo, že to, co bylo před rokem dezinformace, tak nyní je to pravda, anebo obráceně. Já jsem slyšel ten termín, že ještě když to před rokem byla pravda, tak teď je to pravda, co se vyvíjí. Kdo to bude určovat? Tady jediný, kdo má právo to určovat, je soud. Žádný zmocněnec, nikdo. Žádný web, dokonce žádní poradci, kteří se na tom webu podíleli. Protože ty sami
někteří z nich, manipulátoři třeba .cz, tak prohráli soud s nějakým advokátem a museli se mu omlouvat. S tím souvisí v zásadě i poslední věc, která tady padla bohužel v tomto volebním období za pouhých 8 měsíců. A to jsem netušil, že se někdy stane, že totiž o personálích se tady vždycky hlasovalo tajně. A vy už jste si tak přestali věřit, že vlastně poprvé se tady o personálích hlasovalo veřejně, abyste se pohlídali, protože vám ty několikerý kola voleb do rad, do mediálních rad nevyšly. A zase je to ten dvojí metr. Umíte si představit, kdyby jsme to zavedli my v tom minulém volebním období? To by byly titulky, jako Babiš chce mít pod kontrolou své poslance a podobně. Vy to zavedete, já mám tady screenshot z toho. 99 přítomných, 99 pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Perfektní, to se vám povedlo. Takže, dámy a pánové, za mě, snažil jsem se být věcný, neosobní, používal jsem citace i vašich členů, nebo vašich bývalých členů, bývalých politiků, současných politiků, jejich minulé prohlášení. Tato vláda za mě ty věci neřeší, odsouvá, v některých momentech se vymlouvá. Neříkám, že všichni ministři, já jsem se tedy zaměřil především na ministra průmyslu a obchodu, pana Síkelu, který tady není. On je ten, co mluví často ve floskulích. Tam vláda dělá to, co kritizovala na té vládě předchozí. Takhle já si osobně tedy tu změnu nepředstavuji. A na závěr, jako minule, já jsem takhle končil ten svůj projev u důvěry vlády, kdy jsem našel v programovém prohlášení v kapitole životní prostředí, že ve spolupráci s Českou společností ornitologickou podpoříte celostátní kampaň, která vybere českého národního ptáka, tak jsem se chtěl jenom zdvořile zeptat, jestli už jste toho národního ptáka vybrali, pokud ano, kdo to je. Děkuji za pozornost. Děkuji.